Ve zprávách z radnice starosta prozradí, jak bude vypadat novoroční ohňostroj a tisková mluvčí přiblíží, o čem jednala rada města na své letošní poslední schůzi. Nyní už cituji divácký dotaz. Plánujete realizovat novoroční ohňostroj? Město Kopřivnice společně s kulturním domem připravuje pro letošní nový rok ohňostroj, který však vzhledem k epidemické situaci a těm opatřením, vládním opatřením, které jsou dneska v platnosti, nemůže být v centru města, ale tentokrát proběhne tedy tradičně 1. ledna v 17 hodin a bude odpálen z areálu Tatra Trax parkoviště osobních automobilů. Pokud bych mohl doporučit občanům, tak vzhledem k těm bezpečnostním opatřením bych mohl doporučit, že nejlepší sledování ohňostroje bude z parku Edvarda Beneše, případně z prostoru za městským úřadem, kde bude na ohňostroj nejlepší výhled. V každém případě však městská policie bude dohlížet na dodržování těch bezpečnostních opatření, to znamená, měly by být udržovány rozestupy a neměly by vznikat nějaké větší zhlukování občanů. A protože dnes je to asi poslední starostování v letošním roce 2020, dovolte mi, aby k pozvánce na novoroční ohňostroj také připojil vánoční přání. Vážení spoluobčané, dovolte mi, abych vám v této chvíli popřál klidný zbytek adventního času, abych vám popřál krásné Vánoce a v klidu a v pohodě v okruhu svých nejbližších. A do příštího roku vám popřál především pevné zdraví a mnoho úspěchů jak v osobním, tak pracovním životě. Věřím, že ten příští rok bude určitě lepší než ten letošní. V doplněném složení o Lumíra Pospěcha se rada města sešla 15. prosince. Projednávané body nyní představí Lucie Macháčková. Na programu 59. schůze rady města bylo zhruba 50 bodů, přičemž já se budu věnovat pouze několika z nich a proto bych chtěla všechny zájemce upozornit, že veškerá přijatá usnesení naleznou na úřední desce nebo na webu města. Já bych chtěla zmínit bod z bloku odboru rozvoje města, kdy radní vzali na vědomí výsledky hlasování o participativním rozpočtu, respektive o projektech, které by měly být z tohoto rozpočtu podpořeny. Dále schválili přípravu a realizaci vítězného projektu, kterým je obnova kopřivnického skateparku. Nyní se zástupci města, správy sportovišť města Kopřivnice a předkladatelů projektu společně sejdou, aby doladili nějaké technické detaily s ohledem na rozpočet a tak, aby mohl být projekt ještě v letošním roce realizován. Vzhledem k tomu, že lidé mají o hlasování o participativním rozpočtu velký zájem, tak bychom rádi v tomto projektu i nadále pokračovali. Nicméně o tom budou rozhodovat zastupitelé až při schvalování druhé části rozpočtu, tedy v březnu příštího roku. Já bych jen pro zajímavost řekla, že Komise pro zdravé město a místní agendu 21 navrhuje, aby se alokovaná částka zvýšila z 500 tisíc na 800 tisíc, avšak limit pro jeden projekt by zůstal stále 500 tisíc a tím pádem by mohlo být v rámci participativního rozpočtu v budoucnu podpořeno více projektů. V bloku odboru školství, kultury a sportu byly radním prezentovány návrhy na vytvoření nové muzejní expozice Dany a Emila Zátopkových v Šustalově vile, což je jedna z aktivit, která Kopřivnici čeká u příležitosti oslav 100. výročí narození našeho nejslavnějšího rodáka Emila Zátopka, které připadá na 19. září 2022. Již v září schválili radní smlouvu se společností, která realizuje studii proveditelnosti a právě na základě této smlouvy byly nyní radním předloženy dva variantní návrhy a vizualizace. První návrh byl takový standardní, počítal s umístěním několika běžných muzejních vitrín, mobiliáře a osvětlení a jeho velkou výhodou bylo, že by se například v budoucnu mohl použít i v jiných prostorách. Zatímco druhý návrh byl šit na míru v Šustalově vile. Bylo v něm minimum standardních muzejních vitrín, byl dělaný opravdu přímo do toho prostoru Šustalovy vily, byl jedinečný a nepřenositelný do jiných prostor a mohl by návštěvníkům poskytnout mnohem větší požitek. Rada schválila dále pracovat na variantě šité na míru, která bude nejen zajímavější, ale paradoxně také levnější.
V bloku odboru životního prostředí bylo schváleno rozpočtové opatření, jehož prostřednictvím budou zajištěny finance na úpravu středu okružní křižovatky u Technického muzea. Jak si možná mnozí diváci už všimli, úpravy této křižovatky byly zahájeny, a to odstraněním veškeré zeleně. Většina prací bude pokračovat na jaře příštího roku. Počítá se s částečně zpevněnou plochou ze žulových kostek, ale převažovat bude zeleň, traviny, trvalky, okrasné traviny a také tři menší stromy. Počítá se také s umístěním uměleckého díla, na které bude v příštím roce vypsaná soutěž. Následuje reklamní blok a 17. díl 3. série pořadu Jak na internet. Poté se více dozvíte o kopřivnickém klubu Masarykova demokratického hnutí a setkávání s občany v rámci akce Myšlenky TGM a presování, které s dalšími lidmi pravidelně v našem městě organizuje Lubomír Sazovský.